naše Česká republika, voláme stále z plných plíc. Ctíme a vážíme si Masaryka, ale sami neděláme nic. Po 85 letech se naplnilo přání prvního československého prezidenta. Masarykův ústav a archiv Akademie věd jako nástupce ústavu Tomáše Garrigua Masaryka, který v roce 1932 obdržel od prezidenta Masaryka jeho soukromý archiv, knihovnu a sbírku darů, se dočkal vlastní budovy. Spolu s novostavbou byl otevřen i moderní depozitář knihovny. Rovněž byl představen projekt, který má unikátní Masarykovu pozůstalost zpřístupnit široké veřejnosti. No je to velice významné nejenom pro mě. Já myslím, že to je významné vůbec pro český národ nebo pro vlastně vědeckou i laickou komunitu, protože to mluví nejenom o osobě prezidenta, ale taky o celé republice i po určitých letech potom. Takže je to vlastně taková badatelská záležitost, která může objasnit strašnou spoustu situací, které se dějí i teď, že jo, protože ta návaznost tady je. No. A možnost mít právě probádat tyhle ty prameny je hrozně důležitý. No. A zaplať pánbu, že to jako je propojený, protože to bylo skutečně rozdělené jednak za války, jednak po válce, několikrát. Takže ty fondy byly tak jako separovaný, že samozřejmě je zázrak, že se to zachovalo v té podobě, v jaké se to aspoň zachovalo, takže je to důležitá věc. Naše Česká republika, ať si kdo chce, co chce říká, to je ideální stát, že si lepší nelze přát.